Vážení diváci Metrobusu, vítejte u tohoto videa. Není to žádný klasický video, který normálně na Metrobusu budete vídat. Je to pouze taková zajímavost, protože tady máme hru, kterou v Metrobusu sledujeme už delší dobu. Je to Voxo Tycoon. Zase taková moderní verze hry Open Transport Tycoon nebo Simutransu, ale hlavně toho Open Transport Tycoonu, který prostě je legenda mezi dopravními strategiemi. Nicméně Voxo Tycoon je úžasná, zajímavá hra, která je v současné chvíli ještě v pre-alpha verzi, která ještě není ani na Steamu, tam teprve přijde do Early Accessu a vůbec ta hra už teďka má velmi zajímavou roadmapu toho vývoje. Například můžu zmínit, ale to je jako až hodně pozdní část vývoje, ale budou tady třeba i jako posunování lokomotiv. To bude naprosto dokonalý, pokud to dopadne, protože v OpenTTRčku sice shunting existuje jako mod, ale není úplně jednoduchý ho nějakým způsobem zprovoznit, takže pokud tohle bude tady fungovat, tak to bude dokonalý. Nicméně, teďka se pojďme podívat na na základ té hry. Tady vidíte, že hra má krásně i češtinu. Ten překlad není vždy úplně dokonalý, ale funguje dobře. Nicméně jsou tam i český názvy měst a obcí, takže tady vidíte, že jsme začali v regionu Sabská, což je krásný, protože to je kousek od Prahy, ještě to prostě na východ, prostě mým oblíbeným směrem českým. A máme tady nějaký úvod, prostě základní region, kde my máme popsaný, co tady všechno je. Což se můžeme kouknout i takovým způsobem. Vidíte, že tady máme prostě nějaký doly, tady ve městech něco, kam se nějaká komodita musí vozit. Takže Sabská, Poděbrady, Vesí nad Dlužnicí, krásná tři města, tady máme uhlí a dokonce i dřevo. Teda jako až na tu Vesí nad Dlužnicí to dokonce i docela sedí, protože Sabská a Poděbrady jsou velmi blízko k sobě. Nicméně začneme nějakou první věcí, kterou v té hře musíte udělat, a to je začít dovážet nějaký materiál. A to není vůbec těžký, stačí postavit silnici, což přesně my uděláme. Budeme vozit tady dřevo, takže děláme silnici, protože na vlaky ještě úplně nemáme, takže postavíme nějaký své silnici. Bohužel to nefunguje úplně způsobem, že by jako bylo úplně jako k dispozici ty diagonální cesty a takhle, ale bez toho se člověk obejde, konec konců v Open Transport Tycoonu nic takového také není. Tak, nyní postavíme nákladní stanice, což je políčko hned vedle. A na koncích postavíme nákladní stanice. Důležitý je vnímat dosah stanice, aby vlastně, když tam něco přivezou nebo vyzvedávají ty nákladňáky, aby to vůbec jako do té cílové destinace nebo z toho dolu doputovalo. Takže, máme postavení dvě stanice, víte, automaticky se pojmenovávají Vesí nad Dlužnicí jižní, Vesí nad Dlužnicí jihozápadní, strašně stupidní názvy, ale dej se změnit. Nyní budeme potřebovat garáž, protože jak to asi jinak udělat, že jo, než prostě vyslat nákladňák z garáže. Takže otevřeme garáž a nyní můžeme koupit nákladňák. Máme jich několik na výběr, každý je pro přepravu jiné komodity. V současné chvíli máme jenom benzínové, ale postupem času, protože tady existuje něco jako výzkum, tak si můžeme odemknout i lepší, rychlejší, kapacitnější, a to nejen nákladňáky. Nyní ale potřebujeme převážet dřevo, který je tady v tomhle tom prvním. Když najdeme tady na tyhle políčka, tak vidíme, co nám to všechno uveze a kolik toho uveze. Takže vybereme tady ten AAA truck, jak AAA auta, humus. Tak, tady potom vybereme, co má vozit. Všechny věci se dají potom přenastavit nějakými příkazy během route plánu, ale my si vezmeme dřevo, koupíme, znovu klikneme na vozidlo a tady máme žádný jízdní řád. Ježišmarja, to je hrozný. Já potřebuji, aby to někam jezdil. Jednoduchá pomoc, klikneme na plus, dáme si plně naložit, aby to plně nakládalo všechno, co se to vytěží tady u dřeva, a dáme zase, aby se všechno vyložilo tady. Jo, počkat, to jsem udělal úplně špatně, protože dřevo, a výborně, takže to jsem trošku pokazil, protože dřevo se vozí sem, takže je zná ruda. No tak si budeme muset spokojit s 88% profitem, protože jsem to nechce přestavovat. Nicméně, furt to je jako individuální cesta. A když tady kliknu na takový krásný plus, tak si z toho dá udělat linka. A je krásný, že vlastně linka se automaticky pojmenuje tak, že co se vozí a kam se vozí. Docela krásný pro přehled, akorát barvu už si člověk nevybere. Tak, nyní máme teda připravené vozidlo. A protože to je dlouhá trasa, pošleme jich tam víc. Aspoň 4. Ovšem pozor. To je sice krásný, že jsme si poslali nákladňáky, ale
když oni sem dojedou a jako to nebude nakládat, to nebude fungovat tohleto a klidně se můžeme přesvědčit, že opravdu sem přijede a nenakládá, protože a teď je u toho dřeva, proč se nenakládá? Jednoduchá pomoc. Protože kromě dopravy tady jsou i záležitosti toho, že vy to musíte i těžit. Čili musíme otevřít těžařské budovy, což je hned v první záložce, a musíme postavit tady pilu, která bude samozřejmě v dosahu stanice. Pic. A nyní, tramtarada, už se těží. Tak. Krásně se nám začíná vozit dřevo a takhle přesně funguje otevření první linky. Ale protože nákladňáky nejsou to jediný, čím tato hra v současné chvíli disponuje a hlavní část se odehrává v této hře na železnici, tak samozřejmě ty vlaky jsou k dispozici. A důležitý je teďka, co se bude vozit. A klidně budeme tady vozit tu železnou rudu. Takže první úkol je samozřejmě postavit prostě dvě stanice. Naprosto logický, můžeme si nastavit jejich délku pomocí kláves vpravo dole vidíme C-čkem a X-kem. Takže můžeme prodloužovat, zkracovat, můžeme přidávat koleje, ubírat koleje. A nám bude stačit teďka, když to bude jednokolejná a dáme prostě nějakých 125 metrů, 130 metrů. To jsem zjistil, že může být takový optimální klidně. I když možná je to dlouhý, ale to nevadí. Takže postavíme jednu stanici a druhou stanici. Zase tam, kde to budeme vykládat, celkem logicky. Tak. A nyní opět není nic jednoduššího, než prostě je spojit. Tady už fungují něco jako diagonální, úplně diagonální železnice, takže to vypadá daleko lépe. Ovšem občas chytit správný úhel dává docela zabrat. Samozřejmě to, že tam jsou kopce, může vlaky zpomalovat, ať už výrazně či méně. Nicméně nemáme teď úplně jako dispozici furt tady si hrát s nějakým terénem, takže postavíme depo, pozor, to není garáž, to je depo, šikovný, a napojíme na celou trať. Nyní si otevřeme depo a úplně stejným způsobem koupíme vlak. Ovšem pozor, tady máme jak lokomotivy, tak máme tam i vagóny. Takže my si vybereme nějakou lokomotivu, která se nám zrovna líbí, tady vidíme její rychlost, její výkon, její váhu. A my si vezmeme ale tu výkonnější, přece jenom chceme tam hezký. Takže máme koupenou lokomotivu, která je parní v současné chvíli. Ona teda parní bude vždycky. Ale narážím tím, že právě pomocí výzkumu se můžeme dostat i k tomu, že budou i elektrické lokomotivy. Mimochodem, takový top v té hře, který tam je, který lítá naprosto dokonale s těma vlakama, je Vectron. Opravdu je tam Vectron, můžu doporučit fakt se k němu dostat, s ním se vozí všechno jednoduše. Tak, ale teďka máme teda lokomotivu, ale ta sama o sobě nám nic nepřeveze. My potřebujeme, aby to vozilo železnou rudu, takže si najdeme vůz, který by mohl vozit železnou rudu, což jako ku podivu jako dělá plochý vagón, ale tak dobře, nechme to být. Takže si koupíme plochý vagón. Akorát u něj musím přenastavit, aby to vozilo fakt rudu, protože normálně defaultně tam je uhlí. Tak, máme jeden vagón. Uvezeme celkem 5 železní rudy. To není mnoho. A tak co, přidáme vagón. A přidáme vagón. A přidáme vagóny. Já myslím, že 8 vagónů by mohlo být poměrně dostačující. Takže koupíme vlak za 175 tisíc a opět nastavíme jízdní řád. A krásně nám to bude vozit železnou rudu. Vytvoříme si z toho linku pro přehled. Krásně železná ruda do Veselí nad Lužnicí, severozápadní, OK. A spouštíme. A začal nám jezdit vlak. Krása. Ovšem pozor, máme tady stejný problém jako se dřevem. Vždyť ono se to netěží. Snadná pomoc, opět postavíme těžařskou budovu. A zde máme Iron Mine, což je důl na železnou rudu. Ten překlad bohužel není úplně jako 100% ve všem, ale člověk, který se v angličtině sice neorientuje, tak ale tuhle hru je schopný tý češtině pohodě hrát. Tak, máme železnou rudu, mimochodem to v poslední verzi se změnilo, předtím to byla taková hnusná budova, ale změnili, aby od sebe odlišili úhelný a železný důl, tak udělali dvě různé budovy pro každou special. Takže krása, ale teďka máme tady už důl hotový a krásně se nám už začíná nakládat vlak, který bude plný železné rudy. To by mohlo být takhle pro začátek všechno, ovšem ukážeme si ještě krásu takovou týhletý hry, a to jest pozorování jízdy lokomotivy, kde vlastně máme možnost sledovat z první osoby, což je krásný,
takže musíme počkat jenom rychle, než se nám to naloží. Ale mohlo by se to naložit trošku rychle, protože přece jenom nemáme neomezený času. A krásně se můžeme projíždět po námi vybudovaných tratích, silnicích a všemožným. Úžasné, úžasné. Teď nám doveze 17 000 euro a přesně takovým způsobem se dostává k nějakému profitu v této hře. To je jako první pohled na tuto hru, myslím si dostačující. Jak říkám, hra je stále ve vývoji, každá aktualizace přináší nové věci, zlepšení věcí. Mimochodem, nevím, jestli to teďka ještě tam nechali, ale opravdu se počítá do budoucna i s osobní dopravou, protože jak je tady vidět, změníte typ Z a tohleto, co tady je, tak je prosím hezky osobní nádraží. Akorát tady nejsou žádný osobní vlaky, ale opravdu se s tím počítá, což je super. Čiže, tuhle tu hru můžeme skvěle doporučit. Je to krásná hra, která má potenciál, která opravdu roste a stále se zlepšuje. A jak jsem říkal, to jako první pohled stačí. Někdy příště se podíváme na další prvky této hry, jako jsou přepravníky mezi továrnami a další aspekty. Já vám děkuju, že jste se koukli a určitě následujte dále. Ještě než to úplně vypneme, mám tady pro vás takovej skrytej easter egg. No, on to není easter egg, ale prostě takovou krásnou věc. Když se koukneme do sekce autoři, tak se nám samozřejmě objeví prostě miliarda lidí, co to vytvořili, za což jim moc děkujeme, protože je to krásná hra. Ovšem, když budeme proklikávat tady těma lidma dolů, co tu hru podpořili, no proklikávat, protáčet kolečkem, narazíme na něco, nebo minimálně já jsem zarazil na něco, co mě zaujalo, protože jsem toho úplně nečekal. Akorát je docela nízko. Teda doufám, že to najdu. Jo. A sláva, konečně jsem se k tomu dostal. Asanex má jméno v této hře. Tady v tom seznamu těch lidí, kteří tu hru podpořili, je krásně takhle napsaný. Já jsem o tom nevěděl, Asanex sám nevěděl, že tam je napsaný. A když jsem to řekl, byl poměrně jako nadšený. Aspoň teda tak vypadal. No, že to je ode mě ale už opravdu vše. Díky, že jste koukali a u dalších videí ahoj.